A my se teď z akademické půdy přesuneme do sféry podnikatelské. Přichází dvě dámy. Olga Měrstlová, inspirativní podnikatelka, mentorka a prezidentka České manažerské asociace a společně s ní Hana Šmejkalová, která je viceprezidentka České manažerské asociace a výkonná ředitelka. Poprosím vás o potlesk a obě dámy přicházejí. Předám vám oba mikrofony, zároveň zde klikátko a jenom řeknu, že téma vaší přednášky je udržitelné podnikání a management. Příjemnou zábavu. Tak, děkuji, dobrý den, vážené dámy a pánové. Možná se divíte, proč... Aha, musím to udělat takhle. Možná se divíte, proč jsme tady s Hankou obě dvě, ale my jsme se na to s organizátory domluvili, protože obě dvě reprezentujeme dva světy, které se navzájem potřebují a podporují. Já pocházím z podnikatelského světa, protože jsem se už od roku 90, 1. května roku 90 věnovala podnikání a paní Hana, sama za sebe pak se představí, se věnovala dlouhodobě managementu. A protože si myslíme, že podnikání bez lídrů a manažerů není možné, tak proto jsme tady spolu, protože jsme zároveň představitelky vedení České manažerské asociace. Naše nastavení České manažerské asociace je vlastně profesní jediná organizace zaměřená na manažery, která sdružuje lídry, manažery a podnikatele, protože ten trojúhelník je navzájem propojený. Podnikatelé mají svou podnikatelskou vizi, své podnikatelské plány a cíle a uskuteční to vlastně ve spolupráci se svými spolupracovníky, což jsou vlastně pro ně manažeři, zaměstnanci a lídři. A samozřejmě vznikají různé kombinace, jak může být vlastník podniku zároveň sám lídrem, a potom potřebuje na spolupráci manažery, ale nebo jsou situace, kdy investoři investují finance do podniku a pak vlastně potřebují lídry a manažery, kteří uskuteční jejich záměry. Profese manažera je klíčová pro prosperitu podniku, ale také pro zaměstnanost podniku a kvalita života zaměstnanců podniku. Je to navzájem propojené. A když ten podnik je výkonnostně profesně úspěšný, má dobrou firemní kulturu, motivuje své pracovníky, tak vlastně přispívá celé prosperitě toho regionu a tím pádem celé České republiky. A ten triangl už jsem vlastně zmínila, protože jsme bytostně přesvědčeni, že je to klíčový prvek pro prosperitu celé české ekonomiky. Zadání dnešní prezentace, kterou jsme měli připravit společně, je udržitelné podnikání. A možná by tady měla vzniknout otázka, proč si myslíme, že Česká manažerská asociace přispívá udržitelnému podnikání. Česká manažerská asociace tím, že sdružuje podnikatele, manažery a lídry ve své členské základně, tak vlastně vytváří prostřednictvím svých aktivit pro ně vzdělávání. Nejdůležitější je sledování technologických trendů, kdy oni si navzájem vysvětlují a mohou si předávat zkušenosti a navštěvují se navzájem v podnicích a vlastně získávají informace, jak implementovat ty věci, které musí zavádět do praxe ve svých podnicích. To, co my pořádáme, jsou odborné workshopy, kde přednáší často nejlepší odborníci z daného oboru o nejnovějších trendech, ale i také legislativních změnách a osvědčených postupech. Dalším takovým příkladem, že Česká manažerská asociace se dlouhodobě věnuje udržitelnému podnikání, je ocenění v rámci soutěže Manažer roku. Tato soutěž už trvá 31 let a je tam jedno důležité ocenění, které se vlastně vybírá na základě splněných kritérií, které jsou nastavené v rámci té soutěže. A já jsem tady uvedla příklad finalisty letošního roku, pana Ivana Holuba, kterého osobně znám a na kterém se mi velmi líbí to, že dokázal společnost Danone přivést k tomu, že získala významné ocenění B Corp a je vlastně vedoucím pro celou udržitelnost v rámci Danone ve střední a východní Evropě. Další věc, která je důležitá, si myslím, v České manažerské asociaci z hlediska udržitelného podnikání, je to, že vytváříme přirozenou platformu pro sdružování mladých technologických firem a podporujeme jejich zaměření i v oblasti udržitelného podnikání. Proč vlastně si myslíme, že
přitahujeme ty mladé technologické firmy, je to úplně jednoduchý důvod a ten spočívá v tom, že ty startupy nějakým způsobem začínají, ale když se dostávají do fáze mladé firmy, to znamená do fáze růstu, tak zjišťují, že už potřebují mít řízení podniku, že potřebují management a že potřebují také sdílet zkušenosti s odborníky, což jim pomáhá, aby vůbec ten svůj růst dokázali ustát. Já jsem tady uvedla příklad jedné společnosti, kterou znám dlouhodobě mnoho let. Je to společnost mladých mužů, je to kombinace 40, 40, 30, takže oni už se dostali do fáze mladé firmy, i když začínali úplně jako mladí kluci a oni vlastně, tato společnost je zaměřená na udržitelnost prostřednictvím recyklace potravinářských obalů Tetra Pak. A vlastně díky tomu vlastně vznikla úplně nová stavební deska, která se dnes používá na trhu. Tady společnost Upcycling Group se specializuje na technologii výroby těch desek. To znamená, že oni jsou vlastně příkladem firmy, která úspěšně vyváží do světa české know-how, protože tady tato technologie získala patent celoevropský i americký. A tím se vlastně, je to příkladem, kdy se propojí ekonomické zájmy s ekologickou odpovědností a tím se podle nás přispívá k udržitelnému podnikání. Tato společnost už působí na více trzích, jak jsem uvedla, Spojené státy, Austrálie, Nový Zéland, Evropa. Hodně jsou velice úspěšní ve Švédsku. Připravila jsem ale tady další příklad českých firm, kteří se věnují udržitelnému podnikání, tak myslím si, že je to takový mix, který jsem záměrně připravila, abyste viděli, že to mohou být velké firmy i malé firmy, protože nikdo není zas tak malý, aby nebyl zajímavý a nepřinášel hodnotu do společnosti. Takže společnost Kofola se zaměřuje na udržitelnost podnikání v oblasti snižování potřeby vody, minimalizace odpadu tím, že vlastně recykluje. Společnost Ecocom je společnost, která se zaměřuje na zpětný odběr recyklovaných obalových materiálů v České republice. Nila je to český řetězec, který se zaměřuje a nabízí výrobky, které pocházejí od dodavatelů, kteří jsou certifikovaní, že mají standardy udržitelného podnikání. Takový milý příklad jsem uvedla biopekárnu Zemanka, myslím si, že ji mnozí znáte, kteří si dali do své strategie, že budou vyrábět produkty jedině z ekologicky certifikovaných surovin. Síť prodejen bez obalu si myslím, že také znáte. Tyto české firmy představují různé přístupy k udržitelnému podnikání a mohou působit také jako příklady pro další podniky v různých regionech naší země. Česká manažerská asociace je podporovatelem udržitelného podnikání tím, že vlastně spolupracujeme a podporujeme lídry a manažery, kteří svým rozhodováním zásadně ovlivňují strategické rozhodnutí, jestli podnik se vydá tou cestou udržitelného podnikání, co to pro něj znamená, jak to implementovat a pak svým příkladem mohou inspirovat jiné a ovlivňují i firemní kulturu a chování svých spolupracovníků. Lídr a manažer přináší vlastně pro strategii nové příležitosti, směřování podniku a udržení jeho konkurenceschopnosti. A tady zase opět je Česká manažerská asociace významným hráčem, protože jim dává možnosti toho vzájemného setkávání, sdílení zkušeností, ale také navazování nových obchodních vztahů. Myslím si, že Česká manažerská asociace je inspirativním prostředím, kde se mohou získávat nové informace, zkušenosti, obchodní spolupráce a já jsem připravila tu svou prezentaci z pohledu toho podnikatelského a teď bych ráda předala slovo své kolegyni, viceprezidentce České manažerské asociace a výkonné ředitelce paní Haně Šmejkalové. Dobrý den, já bych tady plynule navázala na paní prezidentku, na Olgu, protože ona pochází z podnikatelského prostředí, které velice dokonale zná a byla velice úspěšnou, nebo je velice úspěšnou podnikatelkou. Já jsem na rozdíl od Olgy pracovala jako manažerka na vrcholových pozicích, 28 let jsem dělala v dopravě, a to v letecké dopravě.
22 let v letecké společnosti, z toho 10 let v zahraničí, pak jsem 5 let řídila mezinárodní letiště a budovala. 2 roky jsem pracovala na letišti, kde se testovala vojenská letadla. Vždycky to byly manažerské pozice, takže já jsem se zaměřila na manažerskou pozici a vlastně na úlohu manažera v dnešní době a co jsou vlastně nové výzvy pro manažery v naší republice, ale ono vůbec i celosvětově. Profese manažera je klíčová pro všechny organizace v dnešním konkurenčním prostředí. Pokud máte manažera, který neumí flexibilně reagovat a neumí se přizpůsobovat prostředí, neumí implementovat nové technologie a nové myšlenky, vize, které nás obklopují, tak asi takový manažer nemůže vést svůj tým k plnění strategických cílů a dosahování takových výsledků, které firma očekává. Čili manažeři zajišťují efektivní řízení zdrojů, motivaci zaměstnanců a dosažení strategických cílů. To znamená, že oni si musí umět zajistit zdroje na to, aby dosahovali cílů, musí k tomu vést své týmy, efektivně vést své týmy a motivovat své týmy. A samozřejmě tím vrcholným bodem je dosažení strategických cílů a v každém případě i dosahování zisků, které jsou potřeba. Když jsem se zamyslela na definicí manažera, pak jsem říkala, vygooglím si, co je kde psáno, tak bylo psáno, manažer je osoba zodpovědná za řízení a směrování pracovníků a procesů v organizaci. Je to velice stručně řečeno, ale myslím si, že to popisuje opravdu všechno, co do práce manažera patří. To znamená, manažer má na starosti plánování, organizaci, vedení, ale samozřejmě i následnou kontrolu, jestli k těm všem krokům dochází a ty týmy je plní. Tak jaké jsou klíčové role manažera? Tak zaprvé je to strategický plánovač, musí nadefinovat cíle a strategie k dosažení úspěchu organizace, a to nejenom ty každodenní a střednědobé, ale samozřejmě i ty dlouhodobé, které tu firmu posouvají dál. Dále je to ten inspirativní vůdce, což zde je to něco podobného jako pozice lídra. Je to inspirativní vůdce, který motivuje a inspiruje své týmy k dosahování vynikajících výsledků, efektivně s nimi komunikuje a v podstatě je jim takovým vzorem, aby lidé věděli, jakým směrem se mají ubírat, a je jim vzorem k tomu, aby jim ukazoval, jak dosáhnout stanovených cílů. Rozhodně je to řešitel konfliktů, protože máte konflikty, jsou to konflikty jak provozní, tak personální, mohou to být konflikty osobní nebo problémy zaměstnanců osobní, a manažer je od toho, aby je řešil a aby tomu každému svému kolegovi, tomu hráči v týmu pomohl, poradil a aby s ním nalezl řešení. A pak je to rozvojový kouč, to znamená, že poskytuje podporu pro své zaměstnance a stará se o jejich profesní růst. O tom budu mluvit později v současné době, ale myslím si, že to tak platilo vždycky a nejenom v současné době. Pokud se každodenně nevzděláváte, neposouváte se dál a v podstatě ten běh společnosti a ty nové technologie vám utíkají. Další klíčovou rolí manažera je organizér, protože on musí rozdělovat úkoly, musí je přidělovat mezi lidi, musí k tomu vytvářet zdroje. A samozřejmě je to i současně kontrolor, protože on si musí kontrolovat, jestli dochází k tomu naplňování, musí monitorovat výkony, vyhodnocovat výsledky a včasně přijímat opatření, pokud ty výsledky nejsou dosahovány. Samozřejmě každý manažer musí být efektivním vedoucím, musí optimalizovat procesy a zvyšovat produktivitu, protože to právě od něj akcionáři anebo vedení společnosti očekává. A současně je i tvůrcem pozitivní firemní kultury. Jak všichni víte, firemní kultura je nesmírně důležitá, protože pokud v organizaci neexistuje, ty lidé nemají jednotné vedení, nemají dobrý pocit, a pokud vám do práce chodí někdo, kdo tam chodí nerad z povinnosti, anebo jenom aby v 7 si odpíchl a ve 3 odešel, tak prostě takový zaměstnanec vám nepřináší, nebo takový kolega vám nepřináší žádnou nadhodnotu. Takže klíčové role manažera, pokud to shrnu, je to plánování, organizování, vedení a kontrola. Když se to vezme, jsou to takové ty nejdůležitější úkoly, který ten manažer má. Takže pokud slýchám, no jo, on dostal služební vůz a k tomu dostal telefon a teď je důležitý vedoucí, to je jenom kapka, je to zlomek toho, co ten manažer ve svém životě musí zvládnout a co vlastně odvádí. Je tam ta odpovědnost k výsledkům a samozřejmě k tomu patří i pravomoce a
aby těch výsledků mohl dosáhnout. Jaké jsou v současné době výzvy pro manažery? Tak první výzvou je rychle se měnící prostředí. Doba se nám zrychluje, neustále přichází nové trendy, nové směry, nové vize a manažeři se musí být schopni se adaptovat na neustále se měnící podmínky a nové výzvy. Musí je pochopit, musí je akceptovat a hlavně, co je důležité, implementovat, pokud v té dané organizaci nebo firmě je to správné. Další výzvou pro manažery jsou globální trhy, protože pořád globalizace, i když jsme se bavili o procesu deglobalizace, pořád ta globalizace zde je. A to klade velký manažerský tlak při řešení mezinárodních obchodních vztahů. Musím říci, že vzhledem k tomu, že jsem pracovala 10 let v zahraničí, zastupovala jsem leteckou společnost, tak mezinárodní jednání, mezinárodní vztahy byly klíčové pro to, aby v podstatě ta firma se dobře etablovala na trhu a aby tam realizovala to, co realizovat měla. Dalšími výzvami pro manažery je technologický pokrok. Musíte neustále sledovat nové technologie a integrovat je do své práce. Bavíme se v současné době o umělé inteligenci, o AI, bavíme se o ESG, bavíme se o kybernetické bezpečnosti a tak dále. To jsou věci, které jsou na vás každodenně chrleny. Pokud se v nich neorientujete, pokud nevíte, jak je využít, pokud se jich obáváte, tak samozřejmě ta jejich implementace ve vašem profesním životě je velice složitá. Budoucí trendy a vývoj v oblasti manažerské profese, tak každý manažer do budoucna musí počítat s tím, že se bude digitalizovat a automatizovat. Ono ne, že by se to v minulosti nedělo, ale ono se to teď děje v rychlejším tempu. Všichni víme, že přicházejí nové programy, nové technologie a všichni se musíme na to připravovat a musíme se je učit. Souvisí to i s umělou inteligencí, souvisí to i s běžnými rutinními automatizací rutinních úkolů. Dalším novým budoucím trendem, který si myslím už začal se projevovat v době covidu, je flexibilní pracovní prostředí, protože zvykáme si na práci na dálku, na home office, zvykáme si na hybridní modely práce, na virtuální týmy a tak dále. To znamená, je to zase něco nového, co přichází do našeho profesního života a s čím se musíme naučit pracovat a zorientovat se v tom. V současné době už to začalo probíhat a do budoucna se na to klade větší a větší důraz. Je rozvoj soft skills, to znamená, to jsou takové ty emoční návyky, emoční inteligence, jak pracovat s emocemi, jak komunikovat v rámci týmu, jak mezigeneračně komunikovat, jak komunikovat na mezinárodní úrovni. Vím, že když jsem učila na vysoké škole, tak se studenti vždycky bavili o tom, ano, když jedu do cizí země, co si mám dopředu připravit, co se mám naučit, co je důležité, pokud komunikuji s jinými státními příslušníky. A samozřejmě budoucími trendy a ve vývoji v oblasti je udržitelnost a společenská odpovědnost. To znamená, je to hlas zelené iniciativy, jsou to ekologické aspekty, ale patří sem i ta odpovědnost. V každém případě do budoucna se více pracuje s daty. Dříve nám na to stačily jednoduché excelovské tabulky, v dnešní době máme všude senzory, sbíráme data, sbíráme big data a děláme analýzy, které potom dělají výstupy a umělá inteligence nám z toho může vytvářet doporučení, jak pokračovat dál. My jsme se v naší manažerské asociaci s něčím podobným setkali u firmy Beneš Alát, kde firma u každého svého zařízení má senzory a vyhodnocuje, jestli jsou správné směsi, jestli je dobře natlakováno a podobně. Já v tom nejsem expert, takže to říkám poměrně lidově, ale mají z toho takové výstupy, že už si dopředu řídí, jak by ta výroba slitiny nebo toho kovu, jak by měla probíhat a snížili zmetkovost o 70%.
Samozřejmě do budoucna to, co jsem říkala, nepřetržité vzdělávání a rozvoj. Každý manažer, ale ono nejenom manažer, ale každý z nás se do budoucna bude muset neustále vzdělávat a rozvíjet. Znamená to lifelong learning, upskilling, reskilling, investice do toho. To znamená, manažeři musí počítat, že své lidi, zaměstnance musí dále kvalifikovat, zvyšovat jim kvalifikace a vzdělávat. A budoucím trendem rozhodně je exkluzivita a diverzita. Diverzifikace týmu, to znamená vytváření různorodých týmů, poskládání lidí na ten daný problém, na tu danou problematiku, která se má řešit. A patří sem i inkluzivní leadership, který podporuje inkluzi a rovné příležitosti pro všechny. A to navazuje i, co říkala paní rektorka, prostě týmy, vzdělávání, jazyky, anglicky mluví týmy, kde si lidé i z různých zemí, anebo i v rámci České republiky budou rozumět. Já jsem jenom tak pro zajímavost hledala, jaké jsou typy manažerů a narazila jsem na článek Entrepreneur.com, jaké jsou 4 typy manažerů, nevím, jestli jich existuje víc. Podle mého názoru je dobré mít kombinaci každého z tohoto typu manažera, protože každý je v něčem dobrý a pro nějakou určitou danou situaci je velice zajímavý. První tam byl direktivní typ manažera. Toho jsem zažila, toho jsem poslední rok, dokonce jsem s ním spolupracovala. Direktivní manažer rád drží otěže pevně v rukou. Může být občas trochu příkrý a stručný, zažila jsem tu stručnost, ale zároveň se umí velmi rychle a efektivně rozhodovat. Čili je to manažer, který se hodí do krizových situací. To znamená, dostal se do krize a on umí hnedka vyhodnotit situaci a umí se rozhodnout. Méně je vhodný samozřejmě při takovém tom poklidnějším běžném životě, protože zpravidla nemá chuť se s někým vybavovat a něco komunikovat a nemá čas a nemá chuť naslouchat svým lidem v tom týmu, protože to považuje za zbytečné, protože on rád dělá rychlá rozhodnutí. Další je demokratický typ manažera. Tak to je zase obrácený typ manažera. Vedoucí vykazující demokratické principy vždy podporuje debatu. To znamená, rád si chodí, rád vede brainstorming, rád si chodí do svého týmu pro nápady, sedne si se svými lidmi, hledá nápady. Na druhou stranu při krizové situaci asi sedět v týmu a povídat si o problémech je sice hezká věc, ale nikam vás to neposouvá dál. Tento přístup je ideální při hledání kompromisů a neotřelých řešení, ale samozřejmě může být brzdou v kritické situaci. Analytický typ manažera, myslím si, že to do budoucna bude velice důležitý typ. Je to precizní, systematický, zaměřený na kvantifikovatelná data, umí skvěle analyzovat problémy, přicházet s podloženými návrhy na zlepšení a plánovat strategii. Analytickým manažerům se daří především v rolích, které vyžadují důkladné plánování, orientaci na detail, oni jsou detailisté, a organizované projektové řízení a systematické řešení problémů. To jsou takoví ti lidé, kteří sednou a vytvářejí tabulky a podle toho data a podle toho řídí své týmy. A posledním manažerem je manažer jako psychická opora. Znamená, to je manažer, kde se už zase propoje ta emoční inteligence, on rozumí svým lidem, on umí vycítit jejich náznaky, že se něco děje, že chtějí něco sdělit, že mají nějaký nápad, čili má vysokou míru emoční inteligence a vyznačuje se hlubokou empatií, komunikačními dovednostmi a schopností nadchnout a psychicky podporovat své podřízené. Takovýto lidé jsou vynikajícími moderátory diskusí a nejvíce se pro ně hodí role vedoucího týmu, jehož členové jsou samostatně pracující. On je propojuje tím, že diskutuje, že moderuje, tak je propojuje. Čili závěr je v podstatě moje základní myšlenka celou prezentací. Profese manažera má klíčový význam pro úspěšné fungování organizace, to je to, co jsem řekla na začátku, a komplexnost úkolů, s nimiž se manažeři potýkají, vyžaduje široký záběr dovedností a schopností. Je to opravdu, z každé oblasti musíte něco znát a musíte si poradit. Já bych ještě na závěr pohovořila o roli lídra velice stručně. V podstatě máme tady podnikatele, máme tady manažera a máme tady lídra.
Lídr je osoba, která vede, řídí, inspiruje, ale neznamená to, že je to člověk, který je manažerem a nemusí to být člověk, který je podnikatelem. Lídr nezakládá své firmy, ale on umí vést týmy. Lídr je v čele organizace, týmu nebo komunity a jeho role zahrnuje směrování a motivování lidí k dosažení společných cílů. Jaké jsou klíčové aspekty a významy leadershipu nyní a do budoucnosti? Tak klíčové aspekty nyní lídři inspirují a motivují, vedou změny. To znamená, oni jsou schopni efektivně řídit změny, což zahrnuje adaptaci na technologické inovace, globalizaci a rychle se měnící trhy. Lídři jsou komunikativní, oni umí komunikovat, jasně komunikují, umí říci, co je klíčovým cílem. A samozřejmě lídři jsou schopni sdělovat vize, strategie a cíle. Lídři kladou důraz na týmovou spolupráci, proto je lídr, protože za ním jdou lidé a oni vytvoří tým, který za tím člověkem jde a který sdílí s ním jeho názory na vize a na strategické cíle. A samozřejmě základním klíčovým aspektem je i etika a integrita, protože moderní leadership je založen na vysokých etických standardech a integritě, protože důvěra je základem úspěšného vedení a na tom lídři staví. Pokud se podíváme na klíčové aspekty do budoucna, tak jsou to technologické inovace, protože lídři musí být stejně jako podnikatelé i jako manažeři seznámeni s novými technologiemi, musí se orientovat v umělé inteligenci, v automatizaci, musí rozumět datům a ta data využívat k inovacím a k růstu. Dále je to globální perspektiva, protože pokud narůstá globalizace, anebo máme zde globalizaci je důležité, aby lídři měli globální pohled a byli schopni pracovat v různých kulturních kontextech. Patří sem udržitelnost, to je samozřejmé. Budoucí lídři budou hrát klíčovou roli v podpoře udržitelného rozvoje a environmentálních iniciativ. Dále je to agilita a flexibilita, protože rychlé změny budou vyžadovat, aby lídři byli agilní a schopni rychle reagovat na nové výzvy a příležitosti. A samozřejmě lídři do budoucna musí být pořád orientováni na lidi. I když technologie budou hrát stále větší roli, lidský faktor zůstane klíčový. Já jsem zde na závěr dala trojúhelník. My tento trojúhelník v podstatě jako Česká manažerská asociace jsme si vytvořili, my ho podporujeme a patří sem ty tři skupiny: podnikatel, manažer a lídr. Když si vezmete podnikatele a manažera, jsou na stejné úrovni. Buď je to podnikatel, který založí svou firmu, nebo je to manažer, který přijde pracovat pro tu firmu, a pak je tam lídr, který umí vést lidi. Ideální kombinace je, pokud podnikatel a manažer je současně i lídrem. Nikde není ale psáno, že lídr je podnikatelem anebo manažerem. Děkujeme obě dvě za pozornost. Děkujeme. Zmocním se mikrofonu, mnohokrát vám děkuji. A my teď máme ještě zbývajících 5 minut a já musím říct, že paní Gerslová nás bohužel opustí, nemůže být na panelovou diskuzi. Vy budete, takže vás si necháme potom. Ale teď, kdybyste se vyloženě někdo chtěl paní Gerslové na něco zeptat, jestli jste tady kvůli ní, neváhejte a klidně se zeptejte. V rámci podnikání opravdu je na co se ptát. Tak je-li tady někdo takový? Není. Můj dotaz. Jak to vidíte v současné chvíli s podnikáním a podporou, ať už krajů, měst, státu, nehází trochu podnikatelům klacky pod nohy? Ta otázka je širší, protože můžeme se na to dívat pozitivně a negativně. Jo? To znamená, byrokracie, zátěž, administrace jsou negativní aspekty, já se spíš vždycky dívám na ty pozitivní, to znamená, dívám se tam, kde je vytvořené v tom daném regionu to prostředí, které podporuje podnikání, to znamená, osobně mám zkušenost, jak už jsem zmiňovala dnes dopoledne, protože i když jsem teda narozená ve Zlíně, to znamená, že jsem hodně ovlivněna myšlením Tomáše a Antonína Bati, tak žiji svůj profesní život v Brně. A Brno má velice dobré vlastně ekosystém, který podporuje podnikání a tam si myslím, že je velká síla. To znamená, že to je možné ve všech krajích, ve kterých se tady
bych řekla, toto myšlení, tento ekosystém vytvoří. Měla jsem možnost hovořit dneska s panem hejtmanem, který mě vlastně vysvětloval, jak vzniká ekosystém tady v Plzeňském kraji a byla jsem velmi jako příjemně překvapená těma možnostma a příležitostma, které tady vznikají v oblasti inovací a velmi rádi se jako Česká manažerská asociace těchto aktivit budeme zúčastnit. Myslím si, že je důležité klást důraz na vzdělávání. To si zase musíme hodně my poradit, aby jsme komunikovali se vzdělávacími institucemi. A já jsem to možná ve své prezentaci nezmínila, ale my identifikujeme velký nedostatek manažerů střední linii, kteří by vlastně pomáhali těm podnikům v růstu. To znamená, že tady máme někde chybu ve vzdělávacím systému, že nedokážeme produkovat tady tyto potřebné profese. Myslíte, že ten důvod je proto, že je potřeba více těch manažerů, že na to nebyl ten školský systém připraven? Já si myslím, že máme dost škol, které jsou zaměřené jako fakulty managementu a ekonomiky. Jsou tady i soukromé školy, ale otázka je, jak se daří to praktické propojení studentů s praxí, aby oni opravdu si pilotovali ty projekty, aby se naučili minimálně podnikavě myslet, ale chovat se podnikatelsky. A tady je to malý záběr aktivity těch mladých lidí. Je to i třeba to, že jsem se sama setkala, když jsem byla na univerzitách, že jim se prostě třeba nechce. Jo? To znamená, ale je potřeba tím pádem pro ně připravit nějak zajímavější nabídku a myslím si, že to je právě příležitost, čemu se Česká manažerská asociace chce věnovat, komunikaci s univerzitami, s fakultami zaměřený na ekonomiku a management, aby jsme nacházeli třeba praktické vzdělávací tréninkové programy, protože my máme poptávky ze strany těch firm, to znamená, jim to chybí tito lidé. Takže síla je ve spolupráci. Mnohokrát děkuju. Ještě někoho napadl nějaký dotaz? Nebo můžeme, paní? Já si myslím, že jsme asi všechno vyčerpala. Takže vám popřeji hezký den a děkuji vám za vaši pozornost. My také mnohokrát děkujeme. Olga Želsková, děkuji, inspirativní podnikatelka, mentorka a prezidentka České manažerské asociace.